Dobrý den, ahoj, zdravíme bikery bez rozdílu věku a pohlaví. V našich zeměpisných šířkách funguje okolo 30 oficiálních single trailových center a bikeparků a my vám nabídneme tipy, kam s kolem vyrazit na pohodový výlet a pak si ho zpestřit nějakou svižnější jízdou v parku. Dneska jsme na Pekláku, který patří do kategorie bikeparku, kde vám k pošetření sil na sjezdy pomůže vlek. V jeho horní části se můžete rozehřát a vyzkoušet své dovednosti na kole na takzvaných trenažérech a toho já rozhodně pod tvým profesionálním vedením využiju. Na vleku platí stejná pravidla v zimě i v létě. Držet stopu pod lanem a hlavně nezapomenout včas vystoupit. A pak už je to jen na vás. Buď podrobíte detailnímu zkoumání mapu místních trailů, nebo se okamžitě vrhnete do tréninku. Tohle je starý dobrý pump track. Ten jsme si představili už Trutnově, ale na rozehřátí vždycky dobrý. A kdo absolvuje zahřívací kolečko, může plynule přejít k létání. Takže Jirko, máme tady další věc. Skoky. Na co myslet, když člověk chce skákat? V první řadě je dobrý mít sedačku co nejníž. V druhé řadě je důležitý na skok najíždět s nohama vodorovně. Člověk jede, snaží se být zpevněný trup. Na začátku odrazu člověk zmáčkne kolo, jde do nohou a na konci odrazu se odrazí. No a potom už, když má skoky jako tyhle, tyhle ty lavice, tak prostě postupně posouvá tu svoji rychlost a skáče dál a dál. Drop je další překážka, kterou člověk může najít v bikeparku. A pohyb, který člověk využívá při skákání dropu, se dá v podstatě naučit na parkovišti dolů z Obrubníku. Je to v podstatě, že člověk musí se snažit dropovat s kolama vodorovně. Nesmí nechat spadnout přední kolo před zadním. To ne, to je velká chyba. Takže je dobrý si volit rychlost tak, aby byl člověk připravený a včas stihnul přitáhnout přední kolo a ten drop skočit. Pojď, Jirko, pumpuj. Dobře pumpuješ. Drž to. Pracuj těma rukama. Tak, to je ještě jeden dotaz. Do parku. Nášlapy nebo platformy? No, záleží. Pokud jsi z jiných kol zvyklý na nášlapy a věříš si, že se budeš umět rychle vycvaknout, tak si jem nášlapy. Ale pokud na žádných jiných kolech s nášlapama nejezdíš, tak si radši vem platformy a aspoň se líp naučíš ovládat kolo. Člověk má víc prostoru pro manévrování na pedálu a může opravovat případné chyby, kdy se mu něco v parku nepodaří nebo někde přepadává a může tu nohu rychle sundat. Peklák. 16 kilometrů stezek různých náročností se klikatí po obou stranách hřebenu Javorníku. Z toho je 6 kilometrů čistě sjezdových tratí rozdělených do 3 stupňů obtížnosti. Jejich test s lehkostí v srdci přenechám Teovi, který je se stejnou lehkostí a bravurou zvládne. Tak, a tohle je něco pro mě. Tak, pro rodiny s dětmi, tak to bych moci. Peklák prostě vyniká širokým záběrem. Můžete najít sjezdovou pasáž, lávky, skok přes cestu, nebo drop, kdo si troufá, dá si wallride, nebo si sjede skalku tak, jako Teo. A kdo se na podobné kulišáry necítí, dá si růžovku, kde si užijí začátečníci i pokročilejší bajkeři. Zkrátka na Pekláku se dá ochutnat od všeho trochu a je to skvělé. Tak přežil jsi, jo? Bylo to tip, paráda. Já jdu určitě znova. Já jdu taky, ale dám si to poslech, dáme dechovku. Tak, stoupací stezka dechovka, tak jedeme. Začátek je velmi příjemným svezením. Až když projedete zástavbou a ocitnete se v přírodě, pochopíte, proč se tomuhle stoupáku říká dechovka. Je prima, že na Pekláku máte možnost volby.
Buď se tady díky dechovce vyřádíte obousměrně, nebo si díky vleku užijete sjezdovou a skokanskou část. Teova volba pro jeho majstrštyk je jasná. Kdybych neřekl, že z jízdy na kole z kopce dolů budu mít takovýhle mozoly. Klid. Zítra trailovou výstroj odložíme a ze sedla omrkneme okolí. No, to je pravda a máme pro vás jedno malé překvapení. Abyste si jízdu maximálně užili, je potřeba mít dobře nastavené tlumiče. Většina systémů je dnes na bázi vzduchové pružiny, takže je potřeba mít správně nafoukáno. Řídíme se hodnotou, kterou udává výrobce na základě vaší hmotnosti. Pokud je neznáme, můžeme se řídit skutečným sagem. Sag je procentuální hodnota zanoření tlumiče v klidovém stavu, kdy si na kole jezdec pouze sedne. Slouží nám k tomu tahle gumička, kterou si dáme na začátek toho tlumiče. Na kolo si pouze sedneme a zkontrolujeme, do jaké pozice se gumička posunula. Správná hodnota je asi 25%, takže vidím, že tady mám málo vzduchu a potřebuji ten tlumič přifouknout. Pro dofouknutí použijeme speciální pumpičku, dáme trochu vzduchu a uvidíme, kam se nám ten sak posune. Gumičku dáme zpátky nahoru. Sedneme na kolo. Jsem na hodnotě asi 25% a takhle je to správně. U vidlice je ten způsob úplně stejný, akorát je ta hodnota 15 až 20%. Teď, když máme správně nafoukáno, si nastavíme odskok. Do terénu, který je rozbitý, volíme odskok rychlejší a tam, kde máme pěkné flow anebo skoky, volíme zase odskok pomalejší. Pro správnou funkci tlumičů používejte speciální oleje k jejich ošetření a nezapomínejte na pravidelnou údržbu. Z náměstí v Jablonném dneska míříme do údolí Tiché Orlice, které nás přivede k tvrzi Orlice. Odtud pojedeme přes Petrovice, Dolní Čermnou a Mariánskou horu do Lanškrouna. Pak pokračujeme kousek údolím Moravské Sázavy a přes Horní Čermnou se vrátíme zpátky do Jablonného nad Orlicí. Další jarní padesátka jako vystřižená. Dnešní trasa nevede v náročném terénu, takže volba kola padla na gravel bike. Na první pohled to vypadá jako silniční kolo, na druhý jako cyklokrosové a na třetí zjistíte, že je tam víc věcí jinak. Po silnici, na lesních cestách, po šotolině, všude si poradí a rozhodně to nebude nuda. Takový univerzální stroj 21. století. Gravel nabízí jak aerodynamický silniční posed umožňující svižnou jízdu, tak širší pneumatiky a nižší těžiště pro pohodlný pohyb i po cestách mimo asfaltové silnice. Pokud nejste jednostranně vyhranění, je to ideální volba. Většinu kilometrů dnes nadupeme po zpevněných cestách a hlavně po silnici. A právě silnice byla královstvím našeho dnešního parťáka Jána Svorady. V profesionálním pelotonu strávil celkem 16 let a mezi jeho 75 etapovými triumfy napočítáme 5 výher na Giro, 3 na Vuelte a 3 na Tour de France. Svými výkony výrazně ovlivnil další generace nejen silničářů, což konec konců přiznává i Teo. Honzo, mě by zajímalo, jaký máš teď vztah ke kolům. Kolik toho takhle najezdíš? Těžko říct, já jezdím spíše příležitostně a ani si to nějak extra nepočítám. Předpokládám, že najedu něco mezi 3 a 5 tisíci ročně. Snažím se dělat i jiné sportovní aktivity, než jenom kolo. Na kole jsem se najezdil dost. To chápu. Jaký typy kol máš teďka doma? Zvykl jsem si poslední roky používat 2 kola. Je to celoodpružené horské kolo a silnička. To rozšíření vlastně záběru cyklistiky je v posledních letech strašně velké. Přibylo různé typy kol, které běžný uživatel v podstatě ani neví, na co jsou a dneska přijde do obchodu a je z toho až rozhozen, co všechno vlastně mu cyklistika může nabídnout a kolikrát vlastně sám se musí zamyslit nad tím, co od kola očekává a jaké by mělo být. Jedním z těch nových typů kolů jsou právě gravel bikey.
Ano, přesně tak. Tady ten univerzál, s tím zatím zkušenost nemám a sám jsem na toho zvědavý a uvidíme po dnešní výšce, jaké budou mé zkušenosti. 3 až 5 tisíc kilometrů ročně. Ještě klika, že elektrifikace dorazila už i do této kategorie. Jestli do toho Honza šlápne, bude forsáž nevyhnutelná. Údolí řeky Tichá Orlice nás přivedlo až k tvrzi Orlice. Původní gotická stavba ze 13. století byla postupně přestavěna do renesanční podoby. Nabitý telefon se vždycky hodí, když náhodou sjedete z trasy. Možná sklidíte pár sarkastických poznámek o vašem orientačním smyslu, ale co už, hlavně, že víte, kudy dál. Přes Petrovice a Dolní Čermnou. Zhruba ve třetině trasy po boku cyklistické legendy nekompromisně zapínám elektromotor. A koně pod kapotou jsou hned znám. Blížíme se na Mariánskou horu, na samotu a poutní místo kousek za Dolní Čermnou. V roce 1886 byla před poutním kostelem postavena křížová cesta sestávající ze 14 zastavení. My nezastavujeme. Za Lanškrounem se stáčíme na zpáteční cestu do Jablonného nad Orlicí. Tak já myslím, že pro tu dnešní výšku je to skvělá volba, protože střídali jsme zatím asfalt, zpevněné cesty, trochu štěrku. Na tyhle ty cesty kolo skvěle odvaluje a jede rychle, takže daleko lépe by se jelo 150 km na tomhle, než na klasickém horském kole. Pořád ta hmotnost dává člověku zabrát a tohle to je určitě lepší volba. 150 km. Jan Svorada má přece jenom trochu jiné měřítko. 50 bohatě stačí a navíc už mi začíná pomalu docházet baterka. Takže nabíráme směr Horní Černá a odtud už je to do Jablonného, co by štěrkem dohodil. Gravel v překladu do češtiny znamená štěrk a proto se občas tomuhle kolu říká štěrkolet. Kilometry se na něm v nenáročném terénu polikají opravdu velmi pohodlně. A ruku v ruce s nakroucenými kilometry jdou i body pro spolek Adapted. Dneska jsme jich i s pomocí Jana Svorady díky epce nachytali 648. Příště pokračujeme v Rychlebských horách. To a tamto rozhodně na gravela nebude. Ahoj. Kolo teď na chvilku zaparkujte a soutěžte s námi o hodnotné ceny. Otázka pro dnešní díl. Kolik let strávil Jan Svorada v profesionálním pelotonu? Za A 14, za B 15, za C 16. Odpovídat můžete na www.potrailechpřeshory.cz, kde se také dozvíte pravidla soutěže a následně správné odpovědi. Trailovou helmu Ambush Comp s integrovaným senzorem pádu věnovala společnost Specialized Bicycles www.specialized.com. Mobilní outdoorovou myčku OC3 Adventure Box pro flexibilní outdoorové čištění věnovala společnost Kercher. Bikepacking brašny Acepack do soutěže věnuje e-shop a cykloprodejna Sport Český ráj www.českýráj.com.